Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Starbound. Já jsem si tu postavil taky hezký domeček s takovou malou zahrádkou, protože už jsem se tady vydal trochu na průzkum mimo nahrávání a dokonce jsem nahrál už i třetí epizodu, která už díky technickým problémům nespatří nikdy světlo světa. A je to škoda, protože jsem zde na planetě objevil dungeon, kde jsem vám chtěl ukázat, jak to tam vypadá, a prošel jsem si ho, pobil jsem všechny nepřátele, našel jsem pár, opravdu jenom pár věcí, tam skoro nic není, a jo, to bylo v podstatě celé video, ale jak jsem říkal, díky technickým problémům to video prostě neuploadu, nezveřejním na YouTube a dungeon tady na téhle planetě už je v podstatě hotový, takže je prázdný, tak nemá smysl dál tam chodit. No, tahle planeta je dost naprd, protože tady v podstatě skoro nic není. Teď jsem asi hodinu a půl těžil, jo, to hodinu, no, možná tak asi. Si můžete podívat, kolik tady mám té hlíny růžový. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A skoro 8000. Jsem protěžil tyho půlku planety pomalu. A opravdu jsem toho moc nenašel. Našel jsem aspoň trochu uhlí, teda půlku už mám danou ve vesmírné lodi a půlku jsem si nechal. Našel jsem nějakou měď. Co ale potřebuju, to jsem nenašel. Nenašel jsem vůbec skoro žádný železo, jenom pár kousků. A už vůbec jsem nenašel stříbro. To tady prostě není. Nevím, jestli to třeba změnili, byl vydaný nový patch. Nevím, jestli to změnili, že se třeba některé ty vzácnější rudy nachází až jako nějak hlouběji v planetách, nevím. No, každopádně jsem teda nepochodil a jsme si tady sklidili zahrádku, já si znovu vysadím. Tady tohle, co si říkáte, tak to je meloun nějaký, ale je to zřejmě nějaký jeskyní meloun. Takže mi to neroste, budu si muset udělat nějakou asi podzemní zahrádku nebo něco takového, nevím. Ale tady na povrchu to neroste. Tak, vysadíme si tady ještě nějaký obilí a vysadíme si i rajčata. Vždycky fascinuje, že to semeno těch rajčat, ta ikonka je větší než to rajče, který můžu sníst. To bych si představoval trošku naopak, zvlášť když je to všude takhle. U všech z těch zbylejch rostlin. Tak, vysadíme i tady zbytek rajčat. No a to, co nám zbylo, si dáme do tady do kuchyně. Mám nějakou kuchyňku. A v truhle mám věci, které jsou potřeba na pěstování jídla. Ještě mám nějakou kůži tady, tak to si můžu dát do tady té truhle. Tady mám sbírám kůže, abych se mohl třeba případně později vydat na nějakou tu zasněženou planetu, kde je fakt zima. Jo, co se mi povedlo, co jsem našel a bylo trošku zvláštní v dungeonech, byly zbraně, které měly úplně jako zásadně jiný staty, než jsem měl předtím. Nevím, jestli to zase změnili, oni to s každým patchem se mi zdá úplně mění. Takže já jsem měl předtím zbraň, která dělala damage per swing 5 a DPS bylo snad nějakých 11. A pak skoro všechny zbraně byly s takovými podobnými statama, co jsem našel v tom dungeonu. Nevím, jestli to je vyloženě jakoby výhoda toho dungeonu, že to padá z těch potvor tam, takovýhle zbraně. Ale zatím v předchozích hrách jsem vždycky nacházel ty slabší zbraně, no tak je možný, že to zase změnili. To je zabijem tady. Dále zbraně je pak naprosto perfektní, protože jakoukoliv potvoru, s kterou jsem se zatím setkal, zabije na jednu ránu. No. My máme totiž quest ještě, který musíme splnit, a to je First Contact. First Contact je, že postavíme tady Distress Beacon, jakýsi zařízení pro nouzový signál, a měla by nám přijít pomoc. No, pomoc nepřijede, přijede něco jiného. A to se můžete těšit, buď to v téhle nebo v další epizodě ještě uvidím, jak máme na to čas. No, jenže abych to postavil, Distress Beacon, kde pak to je, tady to je, tak potřebuju ještě dvě cíličky železa.
Všechno mám, dokonce i to stříbro pitomí, který bych rád tak nějaký další, abych měl trošku lepší těžerský nástroj. Mám měděný krumpáč, což jako není špatný, ale stejně to trvá. Takže vzhledem k tomu, že na téhle planetě je opravdu prd, tak my jdeme do naší lodi. A můžete se kouknout, že tady mám 144 paliva, to nám bude stačit. A vydáme se na jinou planetu. A zřejmě sem, protože tahle planeta je sice plynej obr, nejspíš, ale má kolem sebe spoustu měsíců. A ty jsou obyvatelný, teda kromě toho zasněženého tam nemůžu. Tam bych umrzl během chvilky. Ale jsou tady tři další měsíce, takže my se podíváme asi na, máme tady tak asi na tenhle. Vidíte, že tady zeleným se mi označí, kolik mi to sežere paliva. Takže jo, ještě bych si možná mohl prve nastavit tohle z toho jako jsem tady, takže tohle bych si mohl nastavit jako domov. Abych už vždycky našel cestu domů. A půjdeme sem. A dáme go. Víte, tady můžete zadávat ty koordináty souřadnice planet, protože každá planeta má určité souřadnice a když třeba vy nebo já půjdete na nějakou planetu a já vám pak ty souřadnice pošlu, tak vy se dostanete ve své hře, ač je náhodně generovaná, tak vy se dostanete na tu samou planetu. Bude to tam vypadat sice trošku třeba jinak, nějak jakoby budou některé věci trošku jinak rozestavené, ale bude to ta samá planeta. Něco myslím, že se tam dá stejně najít. Takže jsou na netu jsou seznamy planet, kde se dá co najít a takovéhle věci. Možná se na nějakou třeba budeme podívat, až budeme mít víc paliva. Dobře, některé ty cesty jsou docela náročné. Ale jo, navíc jsem dlouho jsem taky zápasil s tím, jak teda ty souřadnice fungují. Dobře, tak jsem je zadal a neviděl jsem, co dál, jako, co zmáčknout. Nejlepší je být na téhle obrazovce takhle s hvězdama. A když budete zadávat souřadnice, tak vás to bude posouvat na té mapě nad tu planetu, nad tu hvězdu, kterou vlastně máte zadanou, kterou zadáváte. A vždycky to bude ta veprostřed. To si pak určitě ještě někdy ukážeme. Takže jsme dorazili na planetu. No, funguje novou planetu. Teď jenom držte palce, aby tam na ní něco bylo, protože na té předchozí nic. No, takže hnedka ze začátku jsme tady našli tohle, je tam nějaká potvora a hnedka tady vidím v rohu uhlí, tak to je super. Tohle to zkusím, i když, jak jsem myslím, že říkal v jednom z předchozích videí, může vás to i zabít. No, tak mě to spálilo, je paráda. A hele, myslím, že to je železo. Není, to je normální cobblestone. Že jo. Už to trvá tak dlouho. Aha, je to cobblestone. Tak nic. Ale našli jsme uhlí aspoň, tak to je dobrá zpráva, tak tady neuvízneme. A našli jsme konečně i železo nějaký. No tak to je tři kousky, tak to si postavím asi nůžky, nebo já nevím, co z toho. Jsou agresivní, jo, jsou pěkně agresivní. Oho, tady naleziště železa, teda pěkný, to je paráda, to je skvělá planeta. Jseš agresivní? Nejseš, dobře. Budeme přistupovat vždycky v míru k těm potvorám, některým. Ty bláho, to je naleziště, takovýhle naleziště jsem na té předchozí planetě nenašel vůbec. Jediný železo, který tam bylo, tak bylo třeba po jednom, po dvou kouskách. Myslím, že největší naleziště bylo asi se třema kouskama. Tady světýlkujou ty ostny na zádech. Je skvělý. Projdeme si zatím asi jenom povrch. Nemá cenu se nějak moc zakopávat do země. Pokud tady to zatím vypadá, že povrch je plný. To bude asi taky pěkně agresivní. Au. Přežil první ránu. To je docela. Co to je? Co to spadlo? Staring Carnage. To jsem ještě nikdy nenašel. To je zbraň. To je legendární zbraň. Wow. Ale vidíte to, že to dělá damage per swing jenom 11. Tohle to dělá z nějakého důvodu 31. To prostě nechápu.
Hele, železo tady, většinou to netěžím z kamene, když je tam jenom jeden, ale já fakt železo potřebuju. Takže si natěžíme všechno. Co najdeme? Možná ne, protože to trvá fakt dlouho, takže asi na to příště se vykašlu. Děláme fakt jenom povrchový průzkum. Žádných jeskyní se asi pouštět nebudeme. Hele, měď nějaká. Tak si vezmeme tady jenom tenhle kus. Nebudeme zbytečně vybírat i ty další kousky. To nemá cenu. To trvá moc dlouho, to není. Poměr výtěžnost za čas tam je co špatná. Při těžbě z kamene. Tak. Já, jak si můžete všimnout, tak jsem si udělal plnou jedinou zbroj. Mám slušivý brýle. Ale co pak tady máme? A stříbro dole! Myslím, že jsem našel svůj druhý domov na téhle planetě. Nevím, škoda, že jsem se zabydlel už na tamtý. Já se tam nedostanu. Počkat, si tady vyrobím takovouhle plošinku, kterou samozřejmě hnedka zmrvím, že jo. Tak, natížíme tady ten kousek. A pojďme se prokopat dolů, protože tam je co? Tam je stříbro. Tři kousky. To je docela dobrý. A ještě se trošku prokopeme. A dáme si sem... Jo, tady už nic není. Tady už nic není, což je škoda. Jenom tady ta měď jedna. Která nic moc. Tak, pojďme dál. Jsem zvědavý, jestli narazíme třeba na nějaký dungeon, nebo... na nějaký barák, třeba tady, co pak to je? Zkusíme se optat, co to je. Jo, no jasně, vtipně vypadající osoba. Jsi agresivní? O, to vypadá jako město! As long as you do break anything or kill anyone, you are welcome. Takže nesmím nic rozbít a nesmím nikoho zabít. To je ptačí město. Já už jsem narazil na... co to bylo? To bylo ty druhý mimozemštění. Zkusíme tady okrást. Doufám, že si toho nevšimnou. A crafting table, to se bude hodit třeba, pokud bychom si chtěli udělat nějakou novou základnu. Pathetic bed, cože bed, něco, nevím. Semena na chili, to se hodí pro naši farmu, to je skvělé. Takže tohle to městečko si asi prohlídneme. I warn you, we don't worship Kluex here. Neuctívají Kluexe, tak to je dobré vědět. No, možná by tady mohli být nějací obchodníci. Výborně. Ale mají jenom obyčejný hadry. Mě docela vadí, že když si takhle kupujete od obchodníků, nebo vyrábíte věci, že se nepíše, co to má za vlastnosti, že jo. Píše se to až tady, nebo případně až když si to teda koupíte, tak vidíte, co to jakože umí. A tady prostě nevidím nic. Tak to je docela na prd. Co máš ty? Ty máš semena, výborně. Teda to nejsou semena, to jsou už hotové potraviny. Kdybys měl semena, tak je od tebe koupím, protože si to vypěstuju, ale... Takhle teda nevím, hele. Co ty? Tady mají jídla, ale nikdo nemá semena, já chci semena. Prodejte mi semena, zbraně. Oni mají zbraně. Ale všechno, no jasně, já nevidím prostě to, co to je, jako jak si mám koupit zbraně, když nevidím, jestli je lepší nebo horší, než mám už. To fakt ne. A tady jsou nějaký blueprinty, jako plánky, které bych zadal do té mý 3D tiskárny. Opět, bez semen, škoda. Zase nějaké oblečení, to je furt to samé. To oblečení většinou, co jsem potkal, tak jsou, ty hadry jsou v podstatě jenom na vzhled tady, ty utělen z těch obchodníků, nic jakože zázračného to není. Tak třeba ještě tady možná tenhle obchodník jeden by mohl mít semena. Nemá samozřejmě, tak to je... Hele, bedny, třeba tam něco bude. Není tady nic. Ono, nic vám nebrání v tom, abyste celou tady tu kolonii vymlátili, celé to město. Pak už bohužel teda nebudete moc nakupovat. Ale můžete zabít všechny, no. Když... si budete přát. To jsou nějaký knížky. Nevím, k čemu přesně slouží. Asi jenom jako dekorace. Ale už jsem je našel víckrát takhle. Různý.
Ale další obchodník, tak máš semena. Nemá, já chci semena do prdele. Tohle nemůžu zasadit žádným způsobem, to můžu jenom sníst. Samozřejmě, že nebudou prodávat semena. Proč by prodával semena, když by si to pak mohl každý vypěstovat sám, že jo? Šmejdi ptačí. Ale lékárnička. Jsem ještě nepoužil nikdy tu lékárničku. Musím někdy vyzkoušet. Opět žádné, tyjo. Kdyby prodával aspoň jeden nějaký semínka, tak bych mohl mít krásnou farmu, tyjo. To by bylo skvělý. A projdeme to všechno tady, co má. Co je tohle z toho? Fall. To byl dobrý film, The Fall. Ale knížku si brát nebudeme. Tak jo, to je krásný město. To je opravdu povedený. Zase knížka, hele, nějaká bedna tady. Tak to se z našeho průzkumu asi, tady je truhlička s těma s pixelama, ale to nemůžu rozbít, protože bych zabil asi tady několik lidí, takže smůla. Zase zbraně, nemá cenu kupovat. Zase oblečení, taky ne. A to bude to samý, potraviny, že jo? No, samozřejmě. Takže už asi nemá cenu se koukat vůbec na ty obchodníky. Možná jenom tady na tohle ještě s sídlem. Kdyby náhodou, ale pochybuju o tom. Bedničky. Já můžu dát takhle bednu do vzduchu. Já myslím, že musím dát na nějakou tu plošinu. To je dobrý. Hele, dřevo a pixely. Paráda. A co je tohle z toho? Zase knížka. A další nějaký obchodník. To je docela velký město. Já jsem nechtěl, tak nahoru do skříně, nic, nějakou truhlu, truhle tamhle, super, tady nic není, ty okna jsou super, to se taky budu muset udělat, knížka, truhle, 127 pixelů, dobrý, tak, ty bláho, to je hodně slušný město, bych si možná mohl někam poznamenat, že to tady je, i když co s nima, že jo, možná nějaký jídlo bych si od nich koupil. Ale hřbitov, ty bláho. Mám vykrást tu hrobku. No tak jo. Možná bych si mohl kupovat pak třeba nějaký jídlo, kdybych potřeboval na třeba recept. Nějaký. Vyloženě. Wartweed seed. Ale dobrý, tak aspoň dvě nový semena jsme našli. Chili seed a wartweed. Měď, super. Právě bych si mohl od nich koupit třeba někdy nějaký chybějící potraviny, jo, že potřebuji nějaký recept. Hej, já nemám, jo, vidíte, musíte být bez zbraně v ruce. Takže jakmile jsem vytáhl zbraň, tak už za mnou utíkal. Takže bacha na to. Pojďme se podívat dál. Jako na toho bose už mám suroviny. To není problém, to už můžu vyvolat. Mám 25 železa, což je vlastně 12 cihliček, takže to už můžu vyvolat. Ale já ještě chci prozkoumat asi... Au! Měl bych se vyléčit. Ještě chci prozkoumat trochu tuhle planetu. A možná bose si asi necháme na příští epizodu. Ne, opravdu to bude příští epizoda. Nebude to jak z Terrarii, že... Až třeba nějaká... 11. Ale truhla, super. Tyhle jsou docela nebezpečný šmejdi. Ale dávám si je poměrně snadno. Tak co je tohle? Akordion. To je hrací nástroj, že jo? Já můžu... Oni tady jsou totiž takové mašinky, na které můžete hrát. Takže já jsem asi první našel. Vyzkoušíme hnedka. Máme místo baterky. Můžu si zahrát. Tady si můžu vybrat pístičky, co můžu zahrát všechno. Joy the World. Moonlight Sonata, Jingle Bells, hele, jsou Vánoce, jak zahrajeme Jingle Bells. Skvělý. Musím se najíst nebo umřu hlady. Tak to je dobrý. Tak myslím, že asi máme nějaký prostředek k tomu, abych vždycky udělal závěrečnou znělku. Wow, tam jich je docela dost těch mzáků, ale myslím, že ani jeden z nich není, že
A jsou tyhle jsou nepřátelský. Těch růžový. Au. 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 Chcípni. Paráda. Tahle zbraň je prostě nejlepší. Na svý druhý postavě mám taky takovou. Legendární zbraň. Ne, legendární. Mám. Jo, legendární. Zbraň, ale ta nemá takovou damage. Což je zvláštní, jako. Nevím, s těma zbraněma tady je fakt bordel. V každém novém patchi mají něco jiného a hele, železo. V kameni, ale nevadí. Tímhle to nenatěžím, tímhle to natěžím. V každém patchi je něco jiného, nějaká změna, která to celá, která to zase rozkope všechno. A člověk pak už fakt neví. Hele, stříbro, paráda. Třeba stříbro trochu, protože na tu Distress Beacon spotřebujeme snad všechno, co máme, tady jako ty dva kousky. Zase jenom patře. Nevadí. Nevadí, aspoň něco. Lepší jako než nic, že? Jump boost, skvělé. A co tohle? To nevím. To nic neudělalo. Třeba to bylo zase jump boost. Hele, ale vezmeme si tu truhlu. Já mám truhly rád. Bude se hodit, protože si pak je dáme na naši loď. A abychom, když budeme cestovat, abychom mohli mít nějaký uložený prostor. Hele, další truhla. To je prostě skvělý, tahle planeta. Tohle vyhodíme. Vytěžíme truhlu. A tebe zabijeme. Tak. Já bych ji měl zabíjet asi tím lukem, protože potřebuju ty kůže. Počkáme, až bude úplná noc. A pak asi ukončíme tuhle epizodu. Protože... A, maso, tak nic. Protože už se to nachýlo ke konci. Už je čas. Už je přesně ten čas, kdy bychom si měli říct zase uvidíme se příště. A já mám dokonce pocit, že jsme to obešli už. Že jo? Já myslím, že jo. Tohle to jako kdo to asi vykopal. Ona je docela malá ta planeta, takže je dost možný, že jsme to obešli. Hele, zabijeme tady ještě tyhle sty. Jo, nejsou míru milovní to. Mě vždycky mrzí, když zabiju nějakou míru milovnou potvoru. Kůži, ne, tak nic. Kůži. Jo, super, aspoň jednu. Tak. Ale další potvora. Měli by rozhodně přidat ještě takový to, sice trošku už klasický a ohraný, že v noci se prostě objeví ty potvory. Jo, je to už jakože ohraný, jo, má to terárie, má to v Minecraft hlavně, ale je to prostě větší zábava pak třeba trochu. Spadl šíp. Tak, poslední potvora, kterou tady zabijeme. A my se pak přesuneme zpátky, nebo spíš já se přesunu. Vy to neuvidíte, protože vás tím nebudu zase trápit dalším přesunem. Tak tohle je ta poslední potvora. Super, kůže, dobrý, bomba. Tak, začínáme mrznout hodně. Takhle to vypadá, když mrznete, jo. Začíná vám bělat obrazovka a za chvilku umřete. No, takže se teleportujeme. A tohle bude pro tuhle epizodu všechno. Já vám tedy děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A těším se na příště. Tak, čau.